To je ono, tohle. To jsem vždycky mámě vytíral prstem. Zůstalo mi to jako tlačko. Stávali jsme relativně pozdě a šli jsme do Mariánských lázní, do fantastického hotela, který se jmenoval jak? Nové lázně. Nové lázně. A lázenství si vzpomíná dobře, že v rámci covidu, že jsme jim dali velké peníze. Dali jsme jim peníze na provoz, dali jsme jim peníze na zaměstnance. Například také Maďarsku jim nedali vůbec nic. Takže díky tomu jsme udrželi lázenství v Karlovarském kraji. A přežili a dneska samozřejmě se vracejí do normálu. Byl jsem strašně rád, že pan Babiš za náma zavítal do Mariánských lázní a že jsem se s ním mohl vidět a udělat si s ním fotku. Moc mě to potěšilo. Prosím vás, nedejte se. Ta banda, co tam je teď, ta je zlodějská, ale vy ne. A už abyste se nám vrátil zpátky, nemusíte dělat prezidenta. Přijďte dělat normálně, co jste dělal. No a z Mariánských lázní jsme jeli do Sokolova, kde to bylo fajn, všude chodí plno lidí, v Sokolově byl klid. My bychom chtěli panu Babišovi poděkovat za to, že se stará nejenom o sebe, ale předně o lidi. Jsme hrozně rádi, že tam je a že teda s tou naší koalicí, která je hrozná, že se snaží bojovat a dělá opravdu to, co může. Obdivujeme ho, protože si myslíme, že by mohl klidně ležet na Havaji a starat se jenom sám o sebe a takhle se stará o nás, takže děkujeme moc. Potom jsme jeli do Kinšperk a potom jsme jeli do Chebu před můj oblíbený mléčňák, tam jsme byli, už několikrát. No a bylo tam plno zástupců pětikoalice, kteří řvali nějaké nesmysly a poprvé se stalo, že naši fanoušci je vypískali. Jinak všude chodí plno lidí, podepisujeme knížky, Čepice jsou velký hit a teďka jsme v Aši, nejnižnější město, teda nejzápadnější město. Ten si to poplet, protože kolegyně z Velkých Kapušan, to bylo úplně za Československa to nej. Téměř v Ukrajině a tady je Aš a tady jsme téměř v Německu. Tak jsem tady poprvé a tady přišlo taky plno lidí a super. Panu Babišovi přeju hlavně hodně štěstí, zdraví, ať se nedá a ať už konečně vypodí tu fialovou vládu, protože to je něco strašného. Takže tím končí naše tour a ve čtvrtek pokračujeme v Plzeňském kraji. Těším se na vás. To se nem cípel, pane Babiš, vy jste borec a máme vás rádi. Všechno nejlepší, hodně zdravíčka, jste jednička, že jste přijel do Mariánských lázní a je to v pohodě a buďte svůj a na lidi kašlíte některý, protože jsou zlí. Miluju vás, mějte se moc hezky, Mariánské lázně, naschledanou.